vám, jménem závodního výboru, vás pozvat na dnešní show, kterou jsme pořádali, kterou pořádáme při příležitosti Mikulášské nadílky. Rád vám bude skupina Zatracení krámy. A program bude situován asi tak, každou čtvrt hodinu, 20 minut, hudba přestane hrát a přijde za vámi ten pán v tom černém svetru s tím červeným, pan Merta, zvedne ruku, aby o něm bylo vidět a ten bude organizovat pro vás soutěže. Byli bychom rádi, abyste se soutěži zúčastnili v co nejhodnější míře, protože pro vás máme připravené ceny. A kdo se nebude soutěži účastnit a kdo nebyl celý rok hodný, tak v určitou dobu, my nevíme kdy, přijde čert s Mikulášem, ten čert... Ty požádá.
Budeš tančit taky? Dobře, vezměte tanečníka, pojďme. Ej, už mám tady páru. Pojďte, maličké páry, udělej maličké páry. O to bude zajímavý, že to je. Jeden, dva, další, pojďte za mnou. Tak uděláme další páry. Sečíte se na ruky, tak to bude tak krásné. To je starší pár. Právě hra tak jedni mladší páry, tak to bude zajímavější, To bude takzvaný tajemný menší, jo? No? Když tak si tě potom pozvu na vaše soutěž. No? Parada? Fajně. Tak pojďte. Jeden pár, druhý pár. Tak, to známe. Jeden pár, druhý pár, třetí pár, čtvrtý pár, šestý pár. Teďka nám předám Božence mikrofon, jak napadně, já si pro něco zajdu, než se vrátím. Tak teď se zasmějeme, že? Ne, ty mě stojíš na brátě, tam musíš jít pouštět dát, tak? Nebo to potom nebude fungovat. Ještě kousíček musíš tak. Tak teď počkáme na toho pana Mertoš, nám přijde, kdo ví, co nám donese, to bude nějaký překvapení. A teď budete soutěžit, kdo vyhraje, ten potom dostane nějaký bonbon, nebo třeba čokoládu, nebo dízátko, co máte, nejradši si pak budete moc vybrat. Tak musíte soutěžit teda tak, aby byla legrace, protože to je pro vás. Tak pane Merta, kde vás máme? Trvá to nějak dlouho? Říkám si, že to bude hned. A už mi zase stojí na brátě. Co to bude? Budete normálně tancovat. A budete normálně šlapat na ty balonky. Jo? Kdo vyhraje? Dostane krásnou cenu. Ale to... Jak vám přivážou balony, tady si na něj musíte nechat šlát. Musíte utíkat třeba kolem celého sálu, jo? To bude celá. A se snažit, aby vám nikdo na ten balon nešlapil. Kdo vám ten balon šlapne a vám rupne, končíte se soutěží, jo? Jste připraveni? A řeknu tři. Tři! Thank you.
dneska s názvem Hysteria. A jedeme, ano, je to fantastické, nádherné, krásně, uj, ta polovina divuka, Pojď na bok. Jo! Oho! Tady svítí, postupně, jo?
má šanci. Ne, počkej, na toho stopnej. Natáhají v dálku. Ano, ano, prošel, prošel. Krásný, pak mi to je nádherný. Krásný, jo, to není možné. O, vypadl tedy, nevadí, nevadí, ale materiál vypadl. Ano, je, jo. Pojďme až pojďme. Teď bylo dobře. Dáme to laťko níž a teď to začne. Teď to začne. Měla se svítit. A teď to bude. Pončo, pončo. Kde se postavte jako lakraj, pojďme. Pojď, pojď dáme, pojď dáme, pojď dáme. Taky. Kdo prošel touto čtou? Kdo prošel tady? Co? Tady. Ten. Měla se svítit. Děvče neprošla. Neprošla. Pojď se, pojď se. Další. Prosím, Ana. Neprošla. Která neprošla? Tak už je. Taky ne, taky ne. Kačina, pojď se nám, pojď. Pojď se, pojď, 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 pojď. Pojďte nám, pojďte nám, pojďte nám, pojďte nám, pojďte nám. Další ne, teda se svítí, teda se svítí, pokračujeme. Čavra, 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 ruky byť. Další, zkusme to. Nevadí, nevadí, pokračujeme. Ale ne, ale ne. O, to je šplh, to je šplh! Aaaaaah! Nevyšlo, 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 nevyšlo. Toho zase touží podne, to zase touží podne. Zase podne. Pojďme zrásně. Oooo, další Ari Showman. Prosím, pane, pojďme zrásně. Ruky nesmíš použít. Ne, ruky nesmíš, pojď zpátky, pojď zpátky. Pojď nám zpátky, pojď zpátky. Ručky si pojď, ručky si pojď. Ručně si pohoď. Ano, ano. Žilo, ano, žilo, fantastická. Krásná, nádherná. Jeeeee. A prvnoj. To znamená. Ale nezal. Pratický. Děti, když se nám mali vrátit zpátky, situaci, to znamená, uzavřeme to poslední. Taky začaté. Ne, vybujte. Ne, utíkejte, pojďte, pojďte, pojďte. Ano, ano, od spodu, od spodu, od spodu. Ano. Začíná se ono pěkně a předává se balíček, než je jeden rodina do kola. Předává se balíček. Ano, ano. Takže, prosím vás, začneme pomaličku, připravíme se. Ti dva, co mají balí, ano, kleknou, kleknou, protože začínáte obno, obno. Ještě počkáme chvilinku. Ještě chvilinku počkáme, pan Merta už se připravuje. Za chvíli. Prosím vás, jak to začne, jak to začne napětí, bouří. Čím! Opatrně si to přidává pomalu. Ano, a celé tělo nespěchat s těma kolečkama. Ano, tady dvojce číslo dvě a dvojce číslo čtyři, ty jsou nejdál. A můžete pokračovat, nemusíte začít jenom. Ano, jako od vás, jako byste od vás. Kolem to manekina natočili, pomalu, neroztráme to.
trojce číslo 4, ty jsou nejdál, ale mají tam ještě pauzu, kousíček si jedou dolů, tak a už můžou pokračovat. První minuta oběhnula. Teď už byla první minuta, ještě dvě minuty. Všichni dolů, čupnou, čupnou, i my si čupneme, všichni, ať je vidět, čupnou dolů, čupnou, všichni dolů, čupnou, všichni, všichni dolů, dolů, čupnou, všichni, ať je vidět, ať všichni vidí, a trojce číslo 4, ty jsou nejdál, a pan Marta, čupneme si, říkám, všichni čupnou, čupnou, ať je vidět. Ano, trojce číslo 4 to nejdá, dělají to nejobratněji. A už se blížijou, právě. A druhá minuta uběhnula. Až po hlavu, celou hlavu, celou hlavu, ještě je vidět ruka, ještě je vidět ruka, ještě je vidět ruka dole. Všichni čupnou, nezavazet, všichni dolů a pozbuzujeme, tady je ticho. A trojce číslo 4 už by vyhrávala, ještě ruka, není schovaná ruka, ještě musel se jít dolů. Pane Šurbas, nepomáháme, nepomáháme tam. A dolů kluci, tu ruku ještě zakryj. A další trojce. Já držím ke konci. Konec! Konec! Teď počkej, co si nový kleji. A jeden. A bandíme jim, bandíme. Začínáme pěkně od spodu začínáme a pěkně valíme. Nesmí být vidět ani kousek, mimo snad boty, ale ruce nesmí být vidět. Dvě trojce, číslo 1 a číslo 3. Za chvilku, co vás tě vyboukne? Nebo hlídej myšlu. Děti opatrně. Poněvadž jak to naběhne, Macino, bude končit puči. To bude srandovka. Myslím, že nám ty dveře nebudou stačit, jako teď soufám. Jo nebo ne? Já myslím, že jo. U některých dětí, ale. Mladý bozezatů, to je Harry Showman. Nenapadně kuřák. Až to vyletí, to bude rána. Jenom čeká na toho čerta, čeká na toho pana Mikuláše, jak to sem vletí. Pan Mikuláš sem vletí, on má šidelky. Pozor, už se něco šustí. Jste připraveni? Ano nebo ne? A když nepřijde? O ne, tak ne, tak ne. No třeba jsme to boli. Je vítání. Není? Dobrá děti, teď jsme se dozvěděli smutnou zprávu. Dorazil Mikuláš s čertem.
statečně, ty, kteří se třeba neučili, protože první zastávku měli ve škole. Já bych teda poprosil vás, abyste to nějak vydrželi, protože vy vlastně nemáte strach. Nikdo? A aby Mikuláš mohl pěkně tady mezi nás vejít, tak stáhneme světlo v celém sále. Stáhneme světlo. Takže dobrý večer, děti. Já jsem Mikuláš a ještě k tomu svatý. Vidím, že mi říkají taky Santa Claus, nebo jsem Nikolas. Jsem velice vzdělaný Mikuláš, mluvím plyně 137 jazyky, kapáně 46 a duze 13. Za světec jednou za rok spustím se z nebeská, abych hodná dítka pokáral a ty zlobivější, abych trošku napomenul. A ty hodně zlobivé, tak na ty jsem si někoho přivrál sebou. Šrčisko, pekla z pozemce, vylec sem! Však jen počkejte, jaký věz se tady přižene. Stačí do pytle ho vnesat do pekla aspoň na půl hodiny. Protože kdo se neučí a je hloupý, tak se s něho nakonec stane takový hloupý a čerčisko nemáme tady tohoto. A kdo se učí a je chytrý, jako třeba já, si můžete podívat. Děkuji za krásné přivítání pana Mikuláše a krásného čerka. Tak, je to děvčátko krásné od nás barákova z paneláku. Pozor. Je. A ty nám řekneš nějakou pastičku nebo pastičku. Pastičku. Tak, tam řekni mi pastičku, prosím. Mik, Mikuláš přišel čertem na kolač. Mikuláš přinesli nám zimní čas. Krásné, zapleskáme, prosím vás, zapleskáme. Krásné. Tak pojďme další. Pojďte se. Pojďte se festivalu nebo pastičky obědě. Prosím. Co nám děvčata řekne, nebo zastýváte? O, to znamená, že troj vás. Je troj vás. Ovčáci čtveráci. Já se přidám, budu čtverát. Můžu? Chcete jí hudbu? Vám tu ju, jako znamená. Jo, ho máte jedno. Tak, děvčata, připravte se. Na zvátku. Tak pozor. Hlavně v sobě. Trošku hlavně v sobě. Připravte se. Nebyla to bička, ani čočovička, ty
další nebudím pomalej dváno. Krásnou dívku, hezkou návědo, která vás zpívá, možná to mastičky. No neboj se. Tak děvčatko, řekne krásnou mastičku. Skákal pes, pes ovec, pes zelenou loupu, cel za ním myslivec, pelo na klobouku. Kumáš, co děláš, dobrá. Skákal dole. Čert je tlaky, čert huš. Nám děti krásně zpívají, krásně přednášejí básničky. A ty nám co předneseš? Tak dobře. Tady má malý pan nám řekne, spadla hruška zelená v zimě. Dalšího máme Adepka, nebo Adepku. Děti, prosím vás, uvolněte svoji odpožu. A tady máme nápadně duo. Chvíli studio, tady máme duo, máme duo. I já jsem zrek. A vy nám zkláte, co ještě tak? No, vy nám řekne novou zvonu. Zopak. A to dobrý mám se teď. No tak, posledněme si do pističku, kde si mám noviny. Je to vánoční, je to vánoční přiblížení vánočních svátků, je to krásné. Teď nám zaspívá krásnou bradu. Po očích to pičelých. Pán to zpíváte? A co nás zpíváte? Co nás zpíváte? Jo, že teď je improvizace nové písně, skákám bez pistolic, ale jde i před jiné písně. Skákám pes, přesto pes, přes minové pole, šel za ním myslivec, řekl mu ty vole, ty si mluví na sebe, my jsme oba voli, protože skáčeme po minovém poli, oj, jak to. Jo, tak. Toto. Teď máme nějaké větší. Jeden, dva, tři, to za mám všichni, já mám, ty máš. Máš ty? Jo! To znamená, že nám rozdíváte, co? Ty? Další dvojice, doma za mnou účastí, pojďte si válku. A nějací drobci malí,
Ty máš drobci, já si přihlasím, jo. O, takový drobek. To už je trošku drops. To už je drops. To bude Karmuzo, to bude Karmuzo. Co vás tím máte, to napadne? Prosím? Neboj se, Ivanko, čert je schovaný, čerte, zůstaň tam. Tak, ale určitě umíš taky aspoň nějakou básničku nebo písničku za dáreček. Řekneš nám něco? Tak. Takže, kdo má děti ještě zájem nám tady říct nějakou pěknou básničku nebo písničku, tak pojď. Prosím vás, pozor chvilku. Ztratila se anebo někde zastrčená černá kabelka. Podívejte se, prosím vás, kolem sebe. Kicu, šartisko. 3 dny a 5 vteřin. 6, 7, 8 a tak dále. Takže já sám taxovat nemůžu.
Určitě znáte všichni písničku Travička zelená, takže teď si ji zaspíváme. Ah!
Takže dobře.